skončil bych tam. Ale on to má na Vinici tam umrdlal s tou řadičkou něco, on mi odjel a pak už jsem se na to vysral, jsem starší člověk, jsem ale furt je to dobrý, furt je to dobrý, ani to neřeš. Thank you.
řídí jako kutíček. Takže jistě to je vědět, že budeme mít zástup na stupním vítězů. Šestý nakonec doužívají kartel, který v poslední otázce předěl Petra Bartoše, ten druhý sedmý. Osmý rady Kurna, devátý Víry Albert a jako desátý je klasifikován Tomas Anakleto, který obklopuje první kole. Yeah.